Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Grow with Google, Akademie pro neziskové organizace. Mé jméno je Karel Pařízek a dneska se budeme bavit o trošku něčem víc digitálnějším, konkrétnějším, možná půjdeme i do nějakých detailů, o webové analytice. Budeme mluvit primárně o analytice pro neziskové organizace a bude to, co vám dneska chci tady ukázat a říct, je poměrně, možná pro někoho z vás složitější, času je poměrně málo, tím pádem je možný, že ne všechno podchytíte, ne všechno si jako dokážete nějak zvědomit a aplikovat. Proto dnešní webinář je určený primárně pro ty z vás, kteří potom můžou se do toho opřít, podívat. Všechno, o čem se dneska budeme bavit, je k dispozici. Je k dispozici na internetu, je kolem toho spoustu nápovědy, je kolem toho spoustu inspirace. Tím pádem dnešním úkolem je čistě pouze vás inspirovat, abyste si dokázali uvědomit, co vlastně ta webová analytika, co znamená a jak může konkrétně vaší organizaci pomoct, co z ní můžete mít, jak s ní zpracovat. Takže, když se na to podíváme, když se asi ještě řeknu pár slov o sobě, jak jsem říkal, jmenuji se Karel Pařízek, nějakých 80% času pracuju pro Blueberry, pro digitální agenturu Blueberry, kde mám na starosti tým digitálních marketáků a nějakých 20% právě věnuji neziskovým organizacím primárně s pomocí nebo na pomoc digitálního marketingu. Takže teď se vrhneme přímo do jádra věcí a rovnou začneme jednou základní možností, kterou můžete krásně použít i ve vaší organizaci. Je to program, který vlastně i je záštitou tady toho webináře, což je program Grow with Google, možná jste o něm slyšeli, já se nebudu o něm dost dlouho zdržovat, ať máme čas na ty další věci. Grow with Google můžete najít na adrese growwithgoogle.cz pochopitelně a je tam spoustu možností, například pro osobní rozvoj, pro neziskové organizace, pro startupy a spoustu dalších možností. O čem já ovšem ten Grow with Google, je to samozřejmě celý bezplatný a co primárně můžete vy na Grow with Google použít, je takzvaná digitální garáž, kde vy vlastně můžete si udělat kurz digitálního marketingu, dokonce zakončený nějakou certifikací. Proč já o tom teďka mluvím, je ten důvod, že i součástí toho kurzu je webová analytika, kde vy opět si můžete ty svoje znalosti doplnit, můžete s nima dál pracovat. Proto do tento kurz doporučuji a nebojte se tam podívat. Tak, vedle toho Grow with Google nabízí další možnosti kurzu. Je ta digitální garáž samotná. Já jsem tady ještě vytáhl ještě jednu zajímavou věc, která tam je, což jsou kreativní workshopy založené na tom, že můžete případně pro vaši organizaci, ať už inovujete organizaci, je produkt, službu, použít takzvané Generation of Founders. Je tady odkaz ty prezentaci, podívejte se na ní a případně je tam napsána série workshopů, které jsou opět bezplatné, doporučuji se na to podívat, možná vás to zaujme a možná to vaší organizaci hodně pomůže. Tak, a teď už se vrhneme přímo do jámy Lvové, podíváme se na naší webovou analytiku pro neziskové organizace a začneme trošku nudou možná, ale pro mě je to důležité, abyste si uvědomili, že v tom nejste sami, nějakýma číslama, nějakou statistikou, něčím, co je podle mě dost zajímavý. Nicméně, Google před pár lety dělal výzkum v rámci malých a středních podniků. Ten vzorek byl asi 555 organizací, firem malých a středních podniků, jak jsem říkal. Ten for byl v tom, že malé a střední podniky jsou, nebo zvláště menší, mají často podobné provozní problémy jako neziskové organizace. Nemají čas, lidi se věnují prostě hlavně tomu fungování toho podniku, než aby řešili nějaké webové analytiky a spol. Takže ta otázka byla v podstatě, kolik procent tady těch malých a středních podniků má webovou prezentaci. Dle čísel vidíte, že více jak 80% vždycky má nějakou webovou prezentaci. Nicméně více jak polovina z toho sice má webovou prezentaci, ale neměří žádnou aktivitu na ty webové prezentace, na tom jejich webu. No a teda, když pak šli dál, tak jenom prostě vlastně čtvrtina opravdu začíná tam něco s těma datama dělat, začíná se nějak o nich bavit, co na tom webu se vlastně u nich jako děje. No a na dalším slajdu, potom teda, když už jsme se jako ten vzorek vyloučíme čistě na ty lidi, nebo na ty firmy, které něco
měří na daném webu, tak zjistíme, že polovina z nich měří návštěvnost, což jako je nějaké číslo, které udává čistě počet návštěvníků na jejich webu. A třetina zhruba měří i zdroje návštěvnosti, to znamená, odkud daný uživatelé návštěvníci webu přicházejí, jestli to je z Google, z Facebooku, z e-mailu. No ale pouze čtvrtina z té čtvrtiny mluví o tom, nebo zabývá se nějakýma konverzema. A to je to hrozně důležitý vlastně, pokud si něco máte z dnešního webináře odníst, tak je to, že něco měřte, něco konkrétního, když si nějaký cíl, to je ta konverze. To, co ta vaše webová prezentace, nebo ty vaše webové aktivity, protože se budeme bavit o tom, že aktivity na internetu není jenom na vašem webu, ale může to být na Facebooku, na YouTube, různě, tak dejte si tam nějaký cíl, co vlastně chcete. Co vlastně chcete, aby ta vaše webová prezentace říkala? Chcete mít víc peněz, nebo chcete mít víc dobrovolníků, nebo chcete mít větší zásah? A jak to změříte? A jaký bude cíl? A jak se k němu dostanete? To je neuvěřitelně důležitý vlastně pro to dnešní celé povídání. Takže první nějaký základní takeaway z toho, který si z toho vemte, je to, že vaše webové aktivity nebo internetové aktivity primárně webového typu by měly mít nějaký cíl, nějaký záměr a to, co se dá nastavit v tom měření. Takže to je první věc důležitá pro dnešek. Ještě v těch číslech chvilinku budu pokračovat. Je důležité se podívat na to, já jsem si dělal výzkum mezi konkrétně už samotnýma neziskovými organizacemi, když jsem se ptal na to, zdali používají Google Analytics. Google Analytics je vlastně věc, která nám, nebo nástroj, o kterém se dneska budeme hodně bavit. Je to nástroj od Google, bezplatný. Je to pro ty z vás, kteří neví, co to je, tak je to bezplatná verze toho, kdy vy měříte uživatele jejich chování na vašem webu. Ukážu pak na konci prezentace. Ten průzkum byl v roce 2017 a opět jsme se ptali, jak moc Google Analytics využívají a z těch čísel je krásně vidět, že sice většina řekla, že jo, nějakým způsobem asi 2/3 řekli, že ho používají, ale když jsme se zeptali na to, jakým způsobem vlastně, nebo jak často Google Analytics otevřou a jak ho používají, tak jsme zjistili, že skoro 3/4 vlastně těch organizací přistupuje nebo navštěvují Google Analytics nebo jej otevřou, třeba jenom jednou, dvakrát měsíčně, což je poměrně dost málo. Ty číslo tady máte před sebou, tak se na to můžete podívat, protože vy potřebujete poměrně častěji znát, co se na našem webu děje, respektive jestli plní ten web, ten váš cíl, o který jsme se bavili před chvilkou. Super. No a ta poslední otázka opět se stahovala k těm konverzím, jestli neziskové organizace ty konverze měří v rámci Google Analytics, a zjistili jsme, že drtivá většina, to vidíte, nějakých 66% neměří, plus 16% neví, to znamená, že taky neměří a jenom prostě nějakých zbylých 16% jako konverze používají. Jo, takže v tomhle tomu vidím velký nedostatek a hlavně velkou příležitost jako pro neziskové organizace obecně. Pokud je to i váš případ, tak si myslím, že jste na správném místě. A vůbec i ty webináře, které jste možná slyšeli před mnou, tak by bylo fajn vlastně ty jejich nějaké poučení nebo to, co se z nich dozvěděli, nějak aplikovat a nějak se pokusit měřit, pokud to bude možné. Tak jo, teď se teda vrhneme přímo do už techničtějších věcí. Jak jsem předesílal, zase nemusíte se bát, kdybyste něčemu nerozuměli, všechno se dá najít. Je to kolem toho spoustu článků, spousty nápovědy, spousty lidí. Takže případně dokonce i mě můžete kontaktovat, kdybyste se někde sekli a něčemu nerozuměli. Takže nebojte se do toho pustit a pojďme se na to podívat, co vlastně vám ta samotná webová analytika může poskytnout a nabídnout. Takže proč by vlastně ta nezisková organizace měla se o tom bavit, co je vlastně důležitý? Protože potřebujeme opravdu vědět, co se nejen na vašem webu děje. A ono totiž vás by mělo zajímat, jaký obsah například, teďka dám nějaké příklady, jo. To není jako všechno, jenom prostě vytáhnu nějaké esence z toho, který by vás měli trošku trknout a říkat, aha, já to nevím, nebo naopak, já to vím, to by bylo super. Takže jedna z těch základních otázek třeba může být, jaký obsah ty vaše uživatele nebo uživatele na vašem webu zajímá, co navštěvují, jaký stránky je potřebují k tomu. Druhá věc, když se na to podíváte třeba, tak v rámci sociálních sítí, co je, pokud máte pro vaši organizaci sociální sítě,
tak jak je příspěvky, jaký obsah je baví, na co reagují, jo? Jak to vyhodnocujete, chcete to jakoby nějak příště dát jako líp, zase jo, chybí tam možná nějaký cíl k tomu, jo. Nebo pokud máte videa, dokoukávajte videa, kolik procent toho uživatelů dokouká to video. Jo, to všechno je velmi zajímavé. Nebo naopak, když si posláte třeba e-maily častokrát na svoje, může to být různý jako donátory, to znamená přispěvovatele, který vám posílají nějaké peníze. Jak často, nebo jaká je, kolik procent otevře ten e-mail otevře? Kolik procent lidí, když ten e-mail otevře, klikne na nějaký odkaz z toho? Jo, to znamená, to jsou jako různé otázky k zamyšlení. Nebo velmi zajímavá věc, já se o ní zmíním teďka jednou, potom už na to asi nebude prostor, je, jak se o vaší organizaci na internetu mluví. Jo. Jde o to, že jsou různé diskuze, fóra, sociální sítě, kde vaše organizace možná změná a vy o tom ani nevíte. Možná je to pozitivně, možná je to neutrálně, možná je to negativně. A to je taky dobrý vědět, jo, jakým způsobem, co si u vás ta společnost myslí, nebo ta internetová společnost myslí. Protože vy pak s tím můžete pracovat, můžete na to odpovídat, můžete tvořit obsah podle toho, jako například. Jo. A krásná věc, nebo krásný nástroj, který se je hodně nástrojů, jeden je takový, který používáme nejradši, zase ten nástroj je asi primárně, nebo ne určitě primárně placený, ale asi se možná s tím dá domluvit o nějaký slevě, případně možná i dokonce zdarma, dá se určitě vyzkoušet. Jmenuje se Sentione, který dokáže i zpětně krásně monitorovat o tom, co se o vaší organizaci na internetu jako mluví, jak se o ní povídá, jaký je k tomu sentiment. Sentiment je právě ta veličina, která říká, jestli pozitivní nebo negativní. Takže doporučuji si to vyzkoušet, zvlášť pokud vaše organizace, řekněme, už je z takového většího středního typu, už má pár zaměstnanců, už to může znamenat, že může nějakým způsobem to veřejné mínění i trošku ovlivňovat, nebo minimálně nějakou lokalitu, ve které působí. Takže doporučuji tento nástroj si, nebo minimálně o tomhle, o té reputaci vaší organizace na internetu si zjistit více. Super. Tak už jsme se o tom bavili. Vy potřebujete vědět, jaký je obsah. Ať už to je prostě vizuálně textový, na ty vaše, řekněme, uživatelé působí, jak ho vylepšovat, jak ho zreplikovat. Jedna z základních otázek v rámci Bobby analytiky je, z jakých zdrojů uživatelé na ten váš obchodí. Jestli chodí víc ze sociálních sítí, jestli chodí víc z neplaceného vyhledávání, nebo jestli chodí napřímo všichni, těch možností je několik. Budeme se o tom taky bavit za chvíli. Jde o to, aby vlastně my chceme pomocí těch dat zjistit několik věcí a následně s nimi nějak jako pracovat. To znamená, my chceme motivovat ty dané uživatelé o tom, aby si zjistili víc o činnosti naší neziskové organizace, aby nám případně pomohl s financováním, nebo ten třetí bod, který jsem tady napsal, je, aby se stal třeba dobrovolníkem naší neziskové organizace. Proto je to velmi důležité. A to jsou už ty konkrétní vlastně cíle a my bychom podle toho měli nastavovat jako nějaké očekávání. Jak jsem už zmiňoval, webová analytika v tomto případě v rámci těch nástrojů není jenom Google Analytics, o kterých se budeme za chvíli bavit, ale to hromada spousty různých nástrojů a možností, jak jako měřit něco. Tady na tom slajdu, který je teďka před vámi, vidíte spoustu nástrojů a těch nástrojů je tam opravdu. A je to jenom část, to je nějaký výňatek. Se můžete podívat, Google Analytics tam máme, je zaškrtnutý, a potom jsou různý tag management systémy, to je ta druhá buňka, kterou tam jako krásně vidíte, která vám může hrozně usnadnit implementaci právě webové analytiky, webových nástrojů, který pro vás může být velmi složitý, protože asi všichni víte, že s webmasterem nebo s ostatníma lidma kolem webu, když ho máte, tak než se něco stane, než tam něco doplní, tak to někdy trvá prostě dny, týdny. A kdybyste měli nainstalovaný nebo naimplementovaný nějaký tag management systém, opět nepůjdu úplně dopodrobna, najděte si to případně, tak se to můžete vlastně dělat sami, bez použití právě toho webmastera, což je obrovská výhoda, obrovské možnosti potom. Musíte mít aspoň trošku základní, řekněme, technické znalosti, ale nepotřebujete znát žádný kód. Jo, uděláte to jednou a pak už to prostě můžete tak nějak jako se vyklikávat ty možnosti, které potřebujete v rámci daných systémů. Určitě znáte e-mail marketing, tam jsou nějaké veličiny, které si můžete prostě trackovat. Už jsme se bavili o otevření mailu, o proklikovosti, o nějaké čtenosti.
spoustu různých možností. Další věc, která na tom slajdu je krásná vidět, kdy vidíte testování. Zase i tady je možnost využít nějaký nástroj. Tady ten nástroj, tuším, že změny, nevím, jestli tady není, jmenuje se Google Optimize. Tady v tom případě Google Optimize je věc, kdy zase nepotřebujete znalost kódu k tomu, abyste si otestovali třeba, řekněme, nějaký prvek, nějaký text, nějaký obrázek na vašem webu. Je to takzvaný AB test, to znamená, že prostě můžete ukázat 50% třeba vašich uživatelů na webu nebo návštěvníků webu jednu verzi a dalším 50% druhou verzi. A sami si to vlastně, to je taky ten drag and drop systém, kdy sami si vlastně to skládáte, přeskládáváte si celý ten layout ty stránky, což podle mě je velmi zajímavý. Jo, jmenuje se to Google Optimize, pokud byste chtěli, zase se o tom můžete zjistit spoustu věcí. A tedy, tady se můžete zjišťovat spoustu různých informací. Jde o to, abyste si z toho fakt ukázali brát jenom něco, primárně tady Google Analytics, o kterém se budeme bavit, protože potom, pokud do toho zabřednete opravdu hodně, do ty webové analytiky, tak je to docela velký svět a spoustu možností, tak abyste se v tom nestratili. Dobrá. Tak, jak jsem říkal, dnešní téma hodně bude o Google Analytics, s kterýma my budeme pracovat, budeme si ukázat jejich možnosti, jejich nastavení a jak s nimi třeba i některé neziskové organizace pracují, nebo nějaký best practices, nebo nejlepší použití, který jsem zažil už. Super. Takže v rámci Google Analytics je otázka vlastně, proč Google Analytics jako používat, proč nepoužívat jiný nástroj na měření webové aktivity vaší organizace. Protože první věc je, že tady to vidíte, nechceme být lamy. Je to úplně jednoduché, protože opravdu chceme vědět, co na našem webu se děje a chceme být trošku už dál v dnešní digitální době, takže opravdu se nebojte používat Google Analytics. Druhá věc, Google Analytics je docela šikovný, řekněme, i z pohledu technického nastavení. Oni používají na měření takzvaný ABC model, což znamená v angličtině Acquisition, Behavior and Conversions. To znamená, že vlastně měříte jak zdroje návštěvnosti, odkud vám ti uživatelé přicházejí, to jsou ty akvizice, to chování je vlastně, jak se chová, kolik stráví času na stránce, jestli odejde hnedky nebo neodejde, to jsou důležité metriky taky. No a v neposlední řadě, už jsme se o tom bavili, jsou ty konverze. Jo? Jaký zdroj mě přinesl nejvíc konverzí a spol. Třetí bod, proč používat Google Analytics, je poměrně prozaický. Jsou zdarma ty základní verzi. Jo? Pro 99% firm a organizací tato verze zdarma naprosto stačí. Čtvrtý důvod je ten, že je na ně největší podpora a komunita. To znamená, že se nemusíte vůbec bát. Nějakým způsobem, jak jsem říkal, když něco nevím, tak se dá najít spoustu věcí v nápovědě, případně v komunitách. Ty lidi vám s tím pomůžou, nastavějí, navedou vás. Další důvod je, že případně pokud používáte například Google Ads, což jsou reklamy nebo inzerce v Google sítích, tak případně nějaký, jak jsem o tom měl, Google Optimize, nástroj na to testování, případně nějaký Google jiný nástroje, tak se velmi dobře jednoduše párujou s Google Analytics a dává to větší pak smysl. Takže integrace s těma Google dalšíma aplikacemi je super. Šestý bod, nebo poslední, ale není úplně poslední, on je spoustu dalších, ale proto do toho chvilku poslední je takovej, že jsou uživatelsky přívětiví. Ono se vám to vzdělat, nebo pro ty z vás, kteří tam ještě v životě nebyli, tak, nebo tam chodí výjimečně, tak si můžete říkat, ježišmarja, to není pravda, oni jsou hrozně složitý, ale věřte mi, že další nástroje, třeba od Adobe nebo od dalších poskytovatelů tady těch nástrojů webové analytiky, tak ty jsou, řekněme, z pohledu a používání složitější. Jo, takže Google Analytics, byť se zdají, tak nejsou tak složitý. Tak. Co se týká nějakých omezení, protože Google Analytics samozřejmě není, řekněme, nějakým způsobem 100%, vždycky tam nějaká odchylka bude, tady teďka mám vypsané, proč ty odchylky jsou jiný a je pro vás hrozně důležité to znát, protože v případě, že byste třeba měli jednostránkovou prezentaci nebo neznali jako nějaké omezení Google Analytics, tak můžete data, které vám Google Analytics poskytne, řekněme, špatně interpretovat. Což pro další doporučení vám může dělat velký problém, nebo pro další nějaké kroky s těma datama. První a asi nejdůležitější věc, já pak to ukážu na dalším slajdu, je, že Google Analytics neměří dobře čas strávený uživatelem na poslední stránce.
Já teďka to nechám zaparkovaný, vrátím se k tomu později, to je velmi zajímavý téma. Díky tomu je nějaká nepřesná bounce rate, to znamená míra opuštění, to s tím souvisí. A zase se k tomu ukážu za chvilku, ale co je důležitý, že Google Analytics není pořád, byť to hodně vylepšili, tak 100% nejsou schopni odfotovat všechny roboty, které vám na tu stránku chodí. Prostě na světě jsou tisíce a tisíce různých robotů, který prohledávají celý internet, všechny stránky a dělají vám nějakou, řekněme, falešnou, fejkovou návštěvnost, což když pokud, zvlášť pokud, řekněme, máte hodně malou návštěvnost webu vaší neziskové organizace, tak potom vám to ty data může trošku zkreslovat. Bohužel Google Analytics mají poměrně nevýhodu, že se dají velmi lehce ovlivnit ty data vevnitř. Já můžu poměrně jednoduše vám poslat takzvaný požadavek, pokud znám ID vašich Google Analytics, který se dá většinou najít jako v tom zdrojovém kódu ty dané stránky, tak jsem schopný tam poslat nějaký dotaz a dotaz, který řekne, hele, přepiš jim nějaké hodnoty návštěv nebo chování lidí nebo něčeho podobného. Další dvě věci jsou, že vlastně vy nějakým způsobem ty data, dneska je to trošku jiný, vlastníte, nevlastníte, vám si GDPR a nicméně, abyste věděli, pro vás to asi nehraje roli, to hraje roli pro nějaké větší organizace a zároveň dalším problémem může být vzorkování dat. Vzorkování dat znamená, že pokud by náhodou vaše organizace, což nepředpokládám, ale nastat to může, měla nějaký obrovský množství návštěv za den, tak potom v rámci nějakých výpočtů, reportů se může stát, že Google Analytics, aby tu výpočetní rychlost zrychlil, tak udělá to třeba na základě 20% z toho celého vaší návštěvnosti, takže ten vzorek je 20%, který pak ukazuje vlastně všechny ty metriky a aplikuje to na zbylých 80%. Týká se to většinou fakt větších návštěvností. V tuto chvíli, když dotáčím ten webinář, tak stále neplatí ta věc, že Google Analytics neměří cross-device. Cross-device je to, že pro Google Analytics jste vy v tuto chvilku, pro většinu Google Analytics, někde už se to teďka testuje a je to venku, nejsem si schopný říct, kdy to bude opravdu jako reálně pro všechny účty Google Analytics venku, ale v tuto chvilku je to tak, že neměří, že pro Google Analytics je váš mobil a váš počítač, jsou dva rozdílní uživatelé. Případně každý prohlížeč, který vlastníte někde na těch zařízeních, je pro něj vlastní nový uživatel. Abyste jako věděli. A na tom se už pracuje. Jiné aplikace, jako třeba Google Ads v rámci ty Google rodiny, už s tím jako pracují, už s tím pokročili, takže předpokládám, že i brzy v následující jako době a i tohle bude tak pořešený. Řekněme, z pohledu uživatele, ty omezení jsou taky tam nějaký, můžete udělat chybu v implementaci, což pak je hodně špatný, protože vám to hází třeba úplně jiný data, nebo některé stránky to neměří, nebo něco podobného. Problém často bývá, pokud máte málo dat Google Analytics, tak tím pádem potom ta statistická významnost může pokulhávat. A jak jsem už to říkal, pokud se do toho pustíte a pustíte se do toho jako opravdu s vervou, tak pro některý z vás to může být velmi návykový. Prostě se můžete do toho pustit a můžete si dávat prostě do další reporty v Google Analytics, případně další nástroje a budete to z toho mít takovou vlastně hru. Tak, pojďme dál. Jak jsem o tom mluvil? Pro mě je hrozně důležitý, abyste si odnesli z dneška ještě další věc. Pokud se pustíte do Google Analytics, tak abyste znali omezení metriky čas strávený na stránce uživatelem. Je to pak sloupeček, který vám ukážu za chvíli. Nicméně Google Analytics není schopný měřit přesnou hodnotu toho v tom základním nastavení toho uživatele, kolik strávil na poslední stránce. To znamená, tady vidíte příklad, že uživatel navštívil 3 stránky. Na první stránce vidíte, že strávil zhruba 10 sekund, dobře, pak odešel na druhou stránku, kde strávil 15 sekund, to znamená, že v tuto chvilku vy máte 10 sekund plus 15 sekund, je 25 sekund toho uživatele, co strávil na vašem webu, no a pak šel na třetí stránku, kde strávil dalších 25 sekund a z ní odešel pryč, někam jinam, nebo zavřel. Co nastalo? Tak Google Analytics na ty třetí stránce najednou neví, kolik tam opravdu reálně byl. On neví, že tam byl 25 sekund. On potřebuje k tomu nějakou aktivitu v rámci toho webu, aby ten čas stopl. Jakmile to není v rámci toho webu, což to uživatel znamená, že přišel pryč, nebo odešel pryč z ty stránky, nebo z ty vaší webové prezentace, tak tu chvilku on to nestopne. Tím pádem najednou vy čekáte, že budete mít 50 sekund v vašich datech, ale máte jenom 25. Vystavíte ten obrázek. Základní problém, který nastává tehdy, je takový, že pokud vaše webová prezentace
má pouze jednu stránku, což jsou organizace, které mají pouze jednu stránku. Tím pádem nastává situace, že čas na vaší stránce nebo strávený uživatel na vaší stránce je hrozně malý, třeba 10, 11, 12 sekund, což ale není pravda. V realitě je to daleko víc. Jo? Případně pokud řekněme, že váš web je třeba hodně založený na nějakým blogovém obsahu, tak je krásně vidět, že ty uživatelé přicházejí přímo na ty články vašeho blogu, přečtou si článek a odejdou z něho. A čas strávený na blogovém článku prostě zase může být 15 sekund. Řeknete, to je divný, jako to je velká škoda. Jako já jsem si myslel, že ty uživatelé si aspoň ho přečtou a oni tam prostě stráví. Ale oni si ho fakt třeba reálně přečetli, ale pak z něho to webu odešli. A v tu chvilku vlastně vy zjistíte, že vlastně ten reálný čas může být větší. Dá se s tím pracovat tak, že vy můžete nějakým způsobem fiktivně posílat do Google Analytics nějakou událost, to jmenuje událost, která říká, hele, ten uživatel třeba doskroval do 25%, 50%, 75% stránky, to znamená, že ten článek přečetl, a tím pádem vy pošle tu událost, jako že místo otevření další stránky nebo nějaký jiný aktivity na webu. Protože scrolling, jako scrollování, v základu není považováno za aktivitu v rámci Google Analytics. Musíte ji podpořit nějakým ještě dodatečným nastavením. A dá se to právě dělat skvěle skrz ten Google Tag Manager, o kterém jsme se bavili v rámci těch nástrojů. A díky tomu vy vlastně krásně můžete potom vědět reálnější čas strávený na té vaší stránce, což vám pak pomůže s tím vyhodnocováním. To znamená, já vám tady to technicky nebudu úplně do detailu ukazovat, ale pro vás, vy si to můžete vzít, hele, dá se to řešit tím, že pošlu nějakou událost, například to, že uživatel začal scrollovat, nebo jiná událost může být, že automaticky pošli tu událost po 15 sekundách, co ten uživatel na tom webu byl. Jo, to znamená, každých 15-10 sekund pošli nějakou událost do Google Analytics a ten čas vlastně jakoby pro Google Analytics zastav. Takže ten maximální rozdíl bude těch 10-15 sekund. Jo, to jsou nějaké dvě možnosti, takže scrolling, nastavit nějak ručně, posílat na tu událost, nebo případně nějaký časový rámec, těch 10-15-20 sekund, záleží na vás, poslat do Google Analytics, zase ručně nastavit. Všechno se dá najít, všechno se dá vygooglovat. Jo, to znamená, abyste o tom věděli, že tohle existuje. Tak super, tak pojďme k datům. Já tady mám jednu otázku za takzvaně za milion korun, z milionáře. Když vám řeknu, že mám návštěvnost na webu 10 000 uživatelů, je to dobrý nebo je to špatný? A teďka se každý odpověste sám, ale to základní je, když se na to podívám, doprčit, jak to jako mám vědět. Protože já se vám neřekl celý ten kontext toho, jako za jakýho je to období, nebo jakým způsobem to bylo měřený, z jakých zdrojů to bylo, bylo to z mobilu, bylo to z notebooku. Takže pokud si máte další věc odníst v podstatě dneska, krom řekněme měření jako toho cílu a toho účelu, ty vaší webové prezentace, tak si odneste tu věc, že jakýkoliv data budete interpretovat nebo číst, ať už z jakýkoliv nástroje, tady v našem případě z Google Analytics, tak je dávejte do kontextu. Minimálně si prosím vás odneste to, abyste je třeba porovnávali s předchozím obdobím. Jo, máte nějaký měsíční data, tak ho porovnejte s předchozím měsícem. Ještě líp, pokud ty data máte s předchozím rokem, protože tam hraje nějakou roli sezónnost. Jo, takže ta odpověď je, že vám chybí kontext. Vy potřebujete znát cíl, za jaký je to období, s čím to porovnávám, čím to měřím a všechny tyhle ty otázky, které si tady můžete v prezentaci v rychlosti přečíst. Jo, a je to hodně. Tak. Tady máte základní rozhraní Google Analytics, za chvilku se o něm budeme bavit jako víc do podrobná, řeknu vám nějaké základní reporty, základní orientaci, ale abyste věděli tohle všichni, byste nějak potom měli obsáhnout a aspoň lehce se v nich orientovat. A bohužel já vás ještě musím chvilku nudit, řekněme nějakou základní terminologii, která se kolem toho s tím pojí. Z Google Analytics jsou tady nějaké tři základní pojmy, o kterých já třeba budu mluvit za chvilinku. Je to segmentace, to znamená, to je hodně souvisí s tím kontextem, a to znamená segmentace třeba podle zdrojů návštěvnosti, segmentace podle různých dalších, řekněme, dimenzí nebo metrik, je toho spoustu, ale prostě, aby ty data byly dosegmentovaný, jo, aby to nebylo nějaké číslo v grupě, ale aby prostě měly nějaký podřády, řekněme. Pak jsou tady dimenze a metriky.
Úplně jednoduše, když se vrátím zpátky do toho slajdu, teďka s tím rozhraním Google Analytics, když se na něj podíváte, tak zjistíte, že v podstatě metriky jsou všechny číselné hodnoty, které tam vidíte v té tabulce, v té spodní části obrazovky. A dimenze jsou ten první sloupeček. On může být ještě i druhý, takzvaná sekundární dimenze, takový tlačítko těsně nad tím sloupečkem. Takže to jsou dimenze a metriky jsou ty číselné hodnoty. Super, takže teďka se podíváme ještě na jednu terminologii, kterou jako pro jistotu musíte zvládnout. Je to, řekněme, abyste byli schopni odlišit v těch datech uživatele od návštěvy. Uživatel může udělat několik návštěv, což dává smysl, jo? Protože lidi se třeba vracejí, to znamená, vy vlastně chcete, aby se i vraceli, to znamená, aby uživatel tam třeba jednou týdně nebo jednou za měsíc se vrátil zpátky a přečetl si nový obsah například. Jo? To znamená, to je rozdíl mezi uživatelem a návštěvou. No a pak jsou ještě nějaké jako věci takového technického rázu, kdy je třeba konec ty návštěvy. Návštěva, pokud to je nastavené v tom základu, což většinou bývá, tak v rámci Google Analytics po dobu 30 minut nečinnosti toho uživatele, tak skončí návštěva. To znamená zpátky k tomu problému s tím měřením toho času na ty poslední stránce. Pokud uživatel došel na nějakou stránku vašeho webu, tam zůstal, tu si nějak jako pročetl a nechal to třeba otevřený v tom tabu, tak vlastně po 30 minutách skončí návštěva, ale bez toho, aniž by ten čas se stopl. Jo, on to prostě skončí a tím pádem tam není 30 minut na ty poslední stránce. Jo, bude tam nula. Ale po 30 minutách úplně odejde. Případně pokud uživatel z té stránky odejde, nebo z vašeho webu odejde a vrátí se zpátky z jiného zdroje návštěvnosti. To je taky velmi zajímavý. Jenom případně, abyste pak věděli, že kdyby jednou přišel z Google, pak z Facebooku, tak to jsou dvě rozdílné návštěvy, třeba i během 5 minut. No a potom pochopitelně ještě kvůli datatům a kvůli nějaké veřejnosti. Každá návštěva skončí o půlnoci. Pokud by náš web někdo koukal o půlnoci, tak je možné, že z toho budou dvě návštěvy. Jedna prostě druhýho, čtvrtý a třetí pak třetího, čtvrtý. Tak. Další věc, kterou tady potřebuji zdůraznit, je to takovýto druhotný, řekněme, takeaway, který si byste si měli vzít, tak je značkování odkazů a kampaní. Abyste vaše data měli přesnější, tak Google Analytics není schopný úplně všechno dobře odhadovat, zvlášť pokud, řekněme, ty vaše aktivity nebo nejenom vaše aktivity, ale aktivity vašich uživatelů, kteří třeba přichází na váš web z Facebooku například, jsou právě za přihlášení, protože každý je přihlášený na Facebooku nebo nějakého chatu nebo něčeho podobného, tak v tu chvilku nejsou vlastně měřený. Nebo mě jsou měřený, ale jsou měřený tak, že Google Analytics maximálně napíše, že zdroj byl Facebook. Ale už nepoznáte, jestli to byl z Facebooku, z reklamy, nebo z nějakého vašeho příspěvku, nebo z nějakého jiného aktivity na vašem Facebooku. Proto je dobrý takzvaně všechny tyhle ty aktivity, pokud můžete je nějak jako, řekněme, spravovat, tak je takzvaně značkovat. Značkovat pomocí UTM parametrů a ty UTM parametry jsou velmi důležitý z toho pohledu, že potom vy vidíte v těch zdrojích, v tom reportu a zdroji návštěvnosti vidíte, že ten uživatel přišel třeba z reklamy na Facebooku a spol. Je to nesmírně důležitá věc, nebo případně v mailech. Pokud posláte mailingy, tak tam je taky to stejný, protože vlastně vy jste ve vašich mailech přihlášený, tak tím pádem potom Google Analytics to tím pádem nezměří, jako že jste přišli z Google nebo z Gmailu nebo ze seznam e-mailu většinou, jsou tam nějaké výjimky, ale změří to, že vlastně spadnete do kolonky přímé návštěvnosti. Jinak řečeno Google Analytics, pokud neví, kam to má zařadit, ten zdroj návštěvnosti, právě díky přihlášení nebo díky nějakým jiným věcem technického rázu, tak je automaticky hodí do kolonky direct lomeno none, kterou tam máte. Většinou hraje, většinou je to zdroj návštěvnosti, jeden z těch hlavních z vašeho webu. Ale je to taková trošku černá díra, když Google Analytics neví, co s tím, tak tam dá. Nejsou to jenom ty návštěvy, řekněme ty příjmy, že by uživatel napsal jméno vaší organizace.cz. Jo, spoustu těch nástrojů to značkuje samo, jako je Google Ads, případně i MailChimp, pokud používáte na to rozesílání těch mailů. Facebook to má na zapnutí taky poměrně jednoduchý, ale nicméně musíte tam většinou nějakou aktivitu udělat. Jo, takže pokud nevíte, zase to můžete spoustu věcí najít o tom značkování, hledejte výraz UTM parametry nebo něco podobného. Jsou k tomu nástroje, které vám to vlastně celý označkují, řeknou vám ten návod, jak se s tím má pracovat. Takže značkování kampaní skrze UTM parametry doporučuji. Tak.
Další věc, která je nesmírně složitá, já se jim teď dotknu, jenom chci, abyste znali ty možnosti a tu limitaci, je, že je takzvaná atribuce. Pokud totiž my budeme měřit konverze a vy si dáte třeba konverzi to, že někdo má odeslat nějaký formulář na vašem webu nebo něco podobného, tak Google Analytics vlastně v základu měří poslední nepřímou návštěvu toho vašeho webu a tomu připisuje ten bonus za to, že to vlastně dokončila. Jenže ty naše cesty jsou často prostě daleko delší. Ty naše cesty jako uživatel přijde z Facebooku, přijde z Google, pak se poradí doma s manželkou, pak přijde napřímo, pak přijde z mailu, jo, protože si někde ještě něco udělal mezi tím. A v tu chvilku máte vlastně 4 návštěvy, ale vlastně ta poslední nepřímá stýzne tu velkou smetanu. To znamená, jenom nebudu tady zabíhat dopodrobna, je to krom toho spoustu různého povídání opět na internetu, je to poměrně složitá diskuze, velmi složité nastavení, jenom chci, abyste vy věděli, že Google Analytics vám ukazuje, že nějaký zdroj přivedl nějaký konverze, nějaké vaše cíle, vlastně splnil ten váš cíl toho vašeho webu, který jste si řekli nebo nastavili, ale on vlastně slízává, jenom jeden z těch zdrojů slízává tu smetanu, jo, za to, že to vlastně dokončili tu konverzi, ale předtím mohlo být spoustu různých aktivit, které jste taky dělali, které tomu pomáhali. Tak abyste se tohle zvědomili, tady vidíte na tom slajdu krásně, já to mám v těch trpaslíkách, tady prostě byli 3 trpaslíci a vlastně se nahrávali a potom teprve ten poslední nahráli tomu poslednímu a ten dal ten gól, jo. A v tu chvilku je dobrý vlastně to jako vědět, že ty 3 trpaslíci by z toho nic neměli a jenom ten nejlepší střelec slízne tu smetanu. Super, tady tenhle slide asi přeskočíme. Důležité věci, tady máte zdroje k vašemu vzdělávání, je i kolem toho celá akademie v rámci Google Analytics, tady jsou nějaký lidi, nápověda, odkaz na nápovědy, nějaké lidi, kteří se vyplatí sledovat, případně pokud chcete se v tom jako vzdělávat, nicméně pro vás jsou první ty 2 důležité odkazy, co tady máte uvedený. Super. Tak, teďka jdem do praxe trošičku. V té poslední části se budeme věnovat jako praxi, jak to vlastně vypadá, jak ten Google Analytics pro vaši organizaci může fungovat, na co se tam dát pozor. Tady je slide, který je pro vás možná jako úvodní, nicméně můžete z něho vycházet. Tady jsou pro mě, řekněme, 4 plus 5 základní reporty skrz Google Analytics, který by vaše organizace mohla používat. První je zdroj návštěvnosti, zajímá vás, odkud vám tady ten web chodí. A jak se tam chovají a jestli ten zdroj návštěvnosti přináší ty konverze. Plní ten váš cíl. Druhý vás zajímá, jaké stránky vašeho webu jsou nejnavštěvovanější a jak tam lidi tráví ten čas. Kolik tam opravdu strávili, pokud ten čas máte, jakoby jste znáte tu limitaci kolem toho. Jo? A to je ten třetí bod, vlastně vás zajímají ty stránky, kde lidi tráví nejvíc času. Čtvrtý bod, který k tomu je, a s tím souvisí s každým z těch jako reportů, co máte, 4, tak je bod vlastně těch konverzí, těch splněných cílů, který potřebujete, nebo který vaše organizace potřebuje. Pátý, pokud to mám tady jakoby doplněk, pokud používáte Google Ad Grants, což je nějaký grant od Google do vyhledávání v rámci reklam, tak případně se můžete najít jako spoustu informací o tom na internetu, tak ten report taky doporučuje, jak vlastně kolik návštěvnosti a jak to lidi se chovají, případně si dělají konverze z Google Ad Grants. Tak, tady v tuto chvíli máme věc, která jsou, tady můžete se podívat, pokud nemáte vaše Google Analytics ve vaší organizaci, tak tady máte odkaz, který si můžete prokliknout, je potřeba k tomu mít jenom Google účet nějaký nebo být přihlášen po nějakým Google účtem, se můžete podívat, jak třeba vypadá takový demo účet nebo ukázkový účet v rámci Google, v rámci Google Merchandise Store, což znamená, to je ten takový ten obchod někde v Kalifornii, který prodává hrníčky, trička, googlovsky a takový tyhle ty reklamní předměty, který, jak on vlastně se chová, co lidi nakupujou, z jakých zdrojů chodějí. Jen abyste prostě věděli třeba nějaký účet, kde je víc dát, je docela historicky zpátky daný, takže můžete koukat i do hluboké historie, můžete si ty data porovnávat, abyste měli možnost se jako někde něco naučit nebo podívat se, jaké konverze tam jsou nastavené. Proto tady to nabízím jako nějakou ukázku. Tak, my teďka vlastně v ty úplně finální části přejdeme do těch jednotlivých základních reportů, o kterých jsme se tady před chvilkou bavili. Ukážeme si to právě z toho Google Merchandise Store, jak zhruba vypadá to rozhraní, na co se v tom rozhraní zaměřit, jak se kolem v něm pohybovat, jak ho číst.
Takže řekněme, že v tom základním vy si rozkliknete nějaký z těch reportů. V ty reporty vidíte ve vašem levém sloupci, vlastně takhle z tohoto pohledu, levém sloupci, je tam spoustu přednastavených reportů a v drtí většině případů vám ty přednastavené reporty budou stačit, ale jenom pro vaši informaci je možnost nastavit si nějaký vlastní reporty, pokud byste chtěli. A ještě taková malá odbočka, která s tím souvisí, abyste teda nemuseli po každý do toho rozhraní chodit, každý týden třeba, tak si můžete nechat posílat ty reporty pravidelně, třeba každý pondělí vám může přijít třeba jeden tady z těch reportů, jako jsou zdroje návštěvnosti nebo nejnavštěvovanější stránky nebo report konverzí, vám může přijít do mailu a můžete si to vlastně v mailu v nějakém PDFku přečíst, porovnat a zjistit, jak to vlastně jako vypadá. Tam si i v tom PDFku, co vám přijde každý pondělí, opravdu si můžete zaškrtnout, hele, porovnej mi to s předchozím týdnem nebo předchozím měsícem nebo něco podobného. Ty možnosti jsou, takže jenom pro inspiraci. Tak, zpátky k tomu rozhraní, který tady máte před sebou, takže v rámci těch přednastavených reportů vám byste si měli dostačit. Já tady to mám teďka v angličtině, to rozhraní, pokud to máte v češtině, třeba vaší organizaci, v pořádku. Já, když se budu snažit i v rychlosti případně tady ty názvosloví překládat, takže jeden z těch zdrojů, jeden z těch reportů jsou teďka zdroje návštěvnosti. Zdroje návštěvnosti najdete pod akvizicí a následně jeden z těch podreportů jsou zdroje lomeno médium. Jo? A tam krásně uvidíte tu věc, že jaký zdroje vám přinášejí, ať už konverze, nebo z jakých zdrojů vám ty lidi chodí na váš web. Ovšem, první věc, než se do toho pustíte, do konkrétního reportu, si vždycky zkontrolujte datum nastavenou, jaký tam máte datum nastavený v Google Analytics. Protože podle toho vlastně vy děláte, máte ten výstup zobrazený, ať už s tím pomocí toho grafu nebo pomocí těch dat níže. Takže první segment nebo první jako oblast, na kterou se jako v rámci té platformy zaměřit, je datum. A druhý je teprve potom ten graf, případně ta tabulka pod tím. Jo, takže to, abyste se nějak jako v rychlosti zorientovali. Tak, já teďka překlidnu na další, jakoby to je spodní část toho stejného reportu. A já to mám taky rozdělené na dvě půlky, abychom byli schopní se nějakým způsobem, to zobrazení bylo jako jednodušší tady pro nás. Případně se můžete opět podívat přímo do toho demo účtu. A tady vlastně vidíte ty jednotlivé sloupečky, ty jednotlivé metriky, jo, o kterých jsme se bavili. A tady vidíte, v té angličtině je to napsáno jako users, new users, sessions. V češtině je to uživatel, nový uživatel a návštěvy. V rámci tady toho překladu. A to ten report ABC, jestli se všimnete, nahoře máte Acquisition Behavioral Conversions a teďka jsme v té sekci Acquisits. Tady krásně vidíte, kolik těch uživatelů tam jak bylo, kolik udělalo návštěv. Je to seřazený přesně podle počtu těch uživatelů. Vy vždycky jednoduše si můžete krásně kliknout na jakýkoliv z těch sloupečků a podle toho se vám to krásně seřadí. Takže ta možnost tam prostě tak krásně je. A ty druhé části v rámci toho chování, behavior, jak tady mám u sebe, jsou vlastně takové ty metriky jako bounce rate, page, lomeno sessions, average sessions duration, to znamená, vezmu to od konce, to je ta průměrná doba strávená na stránce, po které jsme se bavili, tam je ta obrovská limitace, ty poslední stránky, pak počet stránek na jednu návštěvu, kolik průměrně ten uživatel v rámci jedné návštěvy se zobrazí stránek, a bounce rate. Česky je to okamžitá míra opuštění. Bounce rate je velmi zajímavá metrika, ale můžete udělat velmi jednoduchou chybu v té interpretaci. Bounce rate je metrika, kdy uživatel přijde na váš web a zobrazí pouze tu první stránku, na kterou přišel. Může to být vaše domovská stránka, může to být článek, může to být stránka o vaší službě, o vašem produktu, je jedno. Ale neproklikl se dál a z ní odešel rovnou. To znamená, je to nějaký procent, který říká, kolik procent lidí odešlo bez další akce na vašem webu. Na ty stránky, kam oni přišli. Jo, pokud ten uživatel pak udělá to, že se proklikne na další stránku, tak bounce rate je 0%. Pokud ovšem byste třeba měli, řekněme, 5 uživatelů a z toho 3 odešli, aniž by se proklikli na další stránku, tak máte, ježišmarja, jsem se trošku zamotal, prostě asi 60-70% bounce rate. Protože tři odešly a ty dva tam zůstaly a tím pádem mají nula bounce rate.
Tady v našem případě vidíte, že je zhruba 50, 49,21, zhruba 50% uživatelů na ty stránce zůstalo, to znamená jeden ze dvou tam pokračuje dál a prohlíží si další stránky daného webu. Tak, tady vidíte v těch dalších sloupečkách, kolik zhruba ty, co tam zůstali, se zobrazili skoro 4 stránky, strávili skoro 3 minuty na tom webu, ale všichni víme, že ten čas je reálně větší. Jo, že to nebudou 2 minuty 50, tak je tady uvedeno, ale třeba to prostě bude 3.30 nebo 3.40, 3.50, to těžko se odhaduje. Ale abyste věděli, ten čas v reálu je vždycky vyšší. No a ta poslední věc, to je ta důležitá. Oni samozřejmě tady primárně, proto jsem říkal, to je ukázka z toho demo účtu, to znamená z toho účtu, který prodávají ty hrničky, trička a všechny tyhle ty věci, tak je primárně zajímají tržby. Kolik procent nebo kolik oni si vydělali peněz. Tady vidíte, že si vydělali nějakých $600 za to období, který tam bylo, tuším, že týden na předchozím slajdu. A zde to jedná se o nějakých 14 transakcí za tu dobu a tady vidíte nějakou průměrnou míru konverze, že pouze 0,12% uživatelů toho webu udělalo nějakou, no, si něco koupilo v rámci těch produktů, které tady ten Merchandise Store nabízí. Jo, ale nicméně tady vlastně paradoxně, pokud měříte ty konverze, máte nastavený Google Analytics, tak začínejte od toho konce. Vždycky se podívejte, jaký zdroj tady těch návštěvností vám ty konverze přináší. Já vám pak na vašem slajdu ukážu ještě, jaké jsou tam další možnosti, nebo se o nich pobavíme. Jo, takže to jsem jako popsal nějaké ty základní metriky, základní sloupečky, které vám k tomu můžou pomoct. Tak super, takže další slide, na který se podíváme my, tak je vlastně samotný obsah webu, to znamená, to jsou ty stránky, které nás nejvíc zajímají na tom našem webu, jaký jsou nejnavštěvovanější, případně jaké metriky se s něma pojí. Tenhle ten report, předdefinovaný report, najdete pod chováním, zároveň obsah webu a všechny stránky v češtině, v angličtině, tady to máte krásně napsané, pokud máte to rozhraní v angličtině. Takže tady vidíte, že v našem případě, tady jsou trošku jiné metriky, jo? Tady už není ten jakoby uživatel, nový uživatel, případně konverze, to tady teďka není. Tady jsou metriky jako zobrazení stránky, kolik, jakou dobu strávil uživatel na dané stránce. Není to, ta doba tady není ta stejná, co je na tom předchozím slajdu, tam to bylo za celou návštěvu, tady to je čistě v rámci ty dané stránky konkrétní. Je tady i bounce rate, která vlastně funguje úplně stejně, akorát tady je trošku rozdíl mezi bounce rate a řekněme tím procentem odchodů, tady v našem případě. Protože bounce rate je vlastně ta věc, že kolik procent, opravdu, jak jsem to říkal, kolik procent lidí přišlo a odešlo. A na ty stránce, kam vlastně jako přišli, tady máte ty jednotlivé stránky, ale procento exitu je, že ten uživatel se na tu danou stránku vlastně dostal třeba i po nějakém době na tom webu, se tam proklikal skrz ten web a z té stránky odešel. Často třeba velký procentuální exit má stránka s kontaktama, protože uživatel hledal prostě kontakty o dané firmě, organizaci, došel tam, splnil se vlastně cíl, který potřeboval, nebo ten záměr, proč tam šel a odešel z ní. Takže to vlastně se jen potřeba pak dávat do nějakých rozumných souvislostí, prostě použít to selský rozum takzvaně. Tak, tady se na to podíváte, tak krásně vidíte, že nejzobrazovanější stránka je tady stránka domovská, home, z tohohle webu. Krásně je vidět, že průměrná doba na té stránce byla minuta 20, což je nadprůměr. Je to velmi dobrý se na to koukat takhle. Bounce rate vlastně je kolem těch 50% pořád a ta míra opravdu opuštění, nebo ta procento těch exitů bylo kolem 40-44%. To je docela dobrý. Potom je tady ještě ten sloupeček page value, to znamená, nějakým Google Analytics přisuzuje nějakou hodnotu ty stránce, pokud ta stránka je, řekněme, v tom v té uživatelské cestě skrz ten web k ty konverzi, který v našem případě k ty tržbě. Jo, abyste si tohle jako dokázali uvědomit, proč tady ten sloupeček existuje. No a tady, když se na to podíváte, což vlastně, nebo jakýkoliv tady z těch reportů se na to podíváte, tak můžete krásně jako zjistit, jaký stránky prostě, řekněme, z pohledu toho, jaký jsou nejnavštěvovanější, tak tady to vidíte krásně, že nejnavštěvovanější je ta domovská stránka, případně něco o tom obchodu. Pak z logických důvodů košík je tady velmi navštěvovaný.
a případně i další, pak už to jsou jednotlivé kategorie těch produktů, který ty uživatelé nějak vyhledávají a chtějí si kupovat. Dobrý je tady právě podívat ten sloupeček, ty průměrné doby na ty stránce. Byť i tady prostě víme, že to má nějaké limity, ale nicméně vám to dává nějaký krásný jako přehled o tom, kolik vlastně, jak je ta stránka samotná zajímá. Jo? Někdy to dává smysl, někdy je to pak zamyšlení a třeba nějaké přepracování. A když se podívá, tak celá stránka, nebo řádek 5, kde tady vidíte nějaký quick view, tak tam strávili prostě pouze 27 sekund, což táhne ten průměr docela dolů, ale on to může být v pořádku. Jmenuje se to quick view, to znamená, že to nějaký rychlej náhled nějakého produktu nebo něčeho podobného, jo, typuju. Jo, naopak některé stránky, třeba tady vidíte 1 minuta 40 sekund, což je těžký nadprůměr v rámci daného webu, tak je samotný košík. Jo, pochopitelně většinou, než my v košíku vyplníme všechny různé položky, tak to nám nějakou dobu zabere. Takže ten, abyste se jako rozuměli, jak se tady tomu rozhraní orientovat, jak ty metriky se počítají, jak se s nimi dá pracovat. Tak, to je ten report, obsah webu, který je pro vás důležitý, jeden z těch základních reportů. V rámci, když se vrátím zpátky k tomu reportu těch zdrojů návštěvnosti, tak tady tenkrát je jedna změna, kterou jsem tady udělal na tomhle slajdu, a to je ta část těch konverzí, jo, ty poslední tři sloupečky. Už tam nejsou tržby, ale jsem tam tentokrát zvolil nějaký trošku jiný cíl, a tady se to na chvilku zastavím, a to tady znamená registrace. To znamená, že ten e-shop, tady v tom případě, co tady my tady ukazujeme, má ještě nějaký další cíle. Což v našem případě je cíl číslo 3, registrace. Registrace uživatele, protože chcou mít uživatele, který pak budou třeba posílat maily a třeba on až v nějakém dalším období něco koupí nebo nějak se zachová. Ale to stejně platí u vás. Jo, protože ten nákupní proces, vy můžete těch cílů mít několik, můžete mít registraci, může to být to, že někdo zobrazil nějakou konkrétní stránku, nebo to může být třeba zhlédnutí videa. To je v pořádku, i to může být cíl. Často jsme s neziskovými organizacemi nastavovali třeba cíle i takový, že uživatelé strávili třeba na webu více jak 2 minuty, nebo zobrazili více jak 3-4 stránky. I tohle je vlastně cíl, který je v pořádku, protože oni potřebovali říct co nejvíc jako do světa o ty organizaci, o činnosti ty organizace, o různých jako službách, které ta organizace nabízí, nebo jak, co všechno dělá. A ta se dá právě měřit, řekněme, nějakou takovým tímhletím, tohletou metrikou toho typu, kolik uživatel strávil času na dané stránce, na daném webu. Takže tohle může být všechno nějaký cíl, který jako inspirativně, vracím se zpátky na začátek tady toho webináře, který byste si mohli dát do Google Analytics. Vám za chvíli ještě v posledním slajdu ukážu, kde se to dá nastavit, ale abyste si dokázali zvědomit, že těch cílů prostě může být opravdu několik, můžete jich sledovat, zase nedoporučuji sledovat tady prostě 20 cílů, a třeba 3-4, z toho jeden ten hlavní, pokud to má být registrace, pokud to má být nějaký fundraising nebo něco podobného, tak aby tam jako bylo. Například pokud používáte platformu Darujme.cz, tak i tam s tím se dá pracovat, jak Google Analytics vlastně vám ty data, nebo oni vám to můžou poskytnout a vy si je můžete dát do vašich Google Analytics. Jo, dokonce i konkrétní částku tuším. Takže to jsou jako zajímavé věci, kterýma doporučuji jako pracovat a které potřebuji myslet. To znamená, řekněte si, zamyslete se, co je cílem vašeho webu. Co má ten web primárně říkat? Podle toho budujte obsah, podle toho nastavte tu vaši webovou analytiku. Může to být cokoliv, to nastavení někdy složitější, někdy méně složitější. Většinou takový ty jednoduchý jako právě měření ty čas doby strávenou na webu nebo něco podobného je jednodušší. Pokud byste potřebovali nějak složitě třeba trackovat nebo měřit nějaké odeslání nějakého formuláře, může to být trošku těžší. Nicméně i zase kolem toho je spoustu různých návodů, spoustu různých inspirace, případně mi napište, já vás navedu, kde to se dá prostě sehnat nebo jak případně to dokonce nastavit. No a na konci, já tady mám poslední slide, který se týká Google Analytics. Když se ještě, tak vlastně vy v tom vašem sloupečku, v tom levém sloupečku, úplně dole na konci je takový schovaný jedna záložka, jmenuje se admin, na který když kliknete, tak se prokliknete do toho administrátorského rozhraní vašich Google Analytics. A ve vašich Google Analytics vlastně vidíte několik různých dalších nastavení, různých dalších sloupců. Nebo si můžete založit celý Google Analytics, samozřejmě teďka mi došlo to všechno, k tomu existují návody, ale předpokládáme, že teďka máte,
tak v tu chvilku vy si můžete nastavit ten cíl v tom posledním sloupečku, jmenuje se to Goals, česky cíle. Tam vás je takový 3-4 krokový průvodce, který vás provede jak danou aktivitu, kterou chcete měřit, ten váš daný záměr pro vaši organizaci v rámci Google Analytics jako nastavit, což tam k tomu jako slouží vlastně i tady přímo tady to políčko cíle Goals. Pak tam je spoustu různých dalších filtrů a možností, ale to teďka na to není čas. Tak, tím pádem. Já vám děkuji moc za pozornost. Věřím tomu, že jste si nějakou základní inspiraci z toho odnesli, že máte nějaké nápady, jak, co můžete měřit na vašem webu, případně jak to měřit, proč použít Google Analytics v rámci tohoto případu, případně proč použít jiný nástroj. A vedle toho víte o tom, že neexistuje jenom Google Analytics, ale spoustu různých aktivit, i vy, který děláte, případně se dají taky nějakým způsobem měřit. Můžete podpořit a kdyby cokoliv, na konci úplně tady máte moje kontakty, můžete se mě zkusit pozvat, rád vám pomůžu, pokud budu vědět, případně vás nasměruju nebo odkážu na potřebné materiály. Takže děkuju, já vám děkuju za pozornost a snad se uvidíme i fyzicky brzy.